Krásný den, já vás zdravím u takového upršeného vlogu. Dneska máme pátek 13. září. Já jsem teď schovaná v dětském pokojičku, protože se Bík vedla spinká v kuchyni, tak abych ho nezbudila. A Davidek je teda ve školce, teď máme nějakých 11 hodin, takže po obědě pro něho pojedu. Jinak Davidkovi se ve školce zatím líbí, musím říct, že tam plakal asi jenom na to úterý, vlastně ten druhý den, co nastoupil, tak ráno plakal, jinak pak už vůbec. Dokonce i ráno jako u snídaně mu vždycky říkám, dneska půjdeš do školky zase, a on říká, jo, tak jedeme hned, tak já mu vždycky říkám, no tak se musíš nejdřív umýt a pak pojedeme, takže se jako fakt i jako těší, že tam chodí s chutí, s radostí, takže mám radost a doufám, že to tak bude i následující dny a týdny. No, jinak, jak říkám, tak teda dneska začíná takový dešťový víkendový období, takže ráno jsem jela autem, teď peru zase autem, má pršet čím dál tím víc. Trošku se bojíme i povodní, ačkoliv teda náš dům, konkrétně náš dům, takhle co si sousedi pamatujou, tak nikdy nebyl zatopený, nebo aspoň to říkají, protože my tady vlastně bydlíme teprve čtvrtým rokem, ale byly zaplaveny třeba ty domy tady kolem nás, které jsou vzdálený třeba 12 metrů, tak ty prostě už ve sklepech vodu měly, nevím, jestli i přímo jako v baráku, to netuším. Každopádně tím, že mají přijít docela jako hodně silný ty deště a ty záplavy fakt hrozí, tak se toho docela i trošku bojíme, ačkoliv jsme nemysleli, že bychom tohle někdy museli řešit, tak se trošku bojíme, jestli nás to nakonec nějak nepostihne, takže se modlíme za to, aby ne. No, ale jako hrozí tady jako třetí stupeň povodní, co jsme takhle koukali s Kubou, takže uvidíme, jsem na to docela zvědavá, hlavně aby jsme když tak stihli včas jako odjet někam tady odsaď, aby jsme neměli zatopený třeba auto nebo silnice, aby se pak tady odsaď ještě dalo vůbec někam odjet, protože máme vlastně potok jakoby jak tady ze zhora, tak i ze spoda, takže to už je potom docela jako rychlý, jsme v takovém zrovna blbým dělíčku. Ale pojďme si zlepšit náladu a čím jiným než nákupama. Já jsem teď konci objednala 4 kousky na mohýtu, tak vám je tady ukážu. Už tady mám dokonce i Sebíka vedle sebe na zemi, víš, ten se teď probudil, tak už je napapanej. A dám mu chvilku, pak ho půjdu přebalit. No jo. A jako první jsem se tam koupila takovýhle kalhoty, chtěla jsem prostě něco na podzim, něco ke kabátu. Teď jsem se tam koupila takovýhle béžový kalhoty, jsou hezky takový pružný. Koupila jsem si je teda ve velikosti 36, což když to přišlo, tak jsem si říkala, že jsem se nezbláznila. Ale naštěstí mi teda fakt sedí hezky, akorát. Protože já teďko prostě 36 už moc neoblíkla, většinou jsem plno věcí právě vyházela, že mi to nebylo. Ale to bylo všechno takové věci jako ze střední pomalu ještě, takže nebo z vejšky a to už prostě pár let je. Takže naštěstí mi sedí, jsem za to ráda. Měli je tam jinak i v jiných barvách, tmavě modrých, černých, bílejch a ještě v různých jako dalších. Ale tyhle ty béžový se mi právě líbily nejvíc. Ale jsou mi teda trošku kratší, protože já měřím skoro 177 centiáků, takže mám prostě vždycky takovýhle problém jako s kalhotama. Ale mám takový vyšší béžový kozačky, takže vždycky ty holý kotníky zakryju těma kozačkama a doufám, že to bude v pohodě. Pak jsem si tam koupila takovýhle krásný béžový svetřík. Je teda takovej trošku kratší, ale je hrozně hezký, hrozně se mi líbí. A mám ho ve velikosti S a mají tam i takovýhle svetrový šatičky. Ty se mi teda taky strašně líbí, ale nebudu si kupovat kousek, který je skoro stejný jako ten svetr. Každopádně, kdybyste třeba někdo scháněli svetrový šaty, tak tam mají i svetrový šatičky tady v tom provedení. Pak jsem si tam objednala takovouhle kabelku, nebo spíš možná asi ledvinku, nevím. Jak to jakoby brát, takovou spíš jako kabelku asi. A ta se mi teda šíleně líbí. Tu nosím takhle, jinak se dá asi i zkrátit a nosit právě jako taková ta ledvinka, ale já ji nosím teď takhle na boku. Vyhovuje mi, že to není jako klasická crossbody kabelka, která vám visí až někde u zadku, když to tak řeknu, že mi to pak prostě jako bouchá, a nevím, o vajíčko a furt si někde mlátím, takhle mi to jako hezky tady ta drží u těla a nikde mi to neplandá. A jinak je taková lehoučka, ona může působit, že je to taková ta těžší kabelka, ale není. Je fakt lehká jako pírko a to tam je tady ten řetěz, takže si myslím, že když bych oddělala ještě ten řetěz, tak bude úplně lehoučka. Má uvnitř takhle jednu kapsičku, tam já jsem si dala peníze
a nějaký kartičky zdravotní pojišťovny a takovýhle, abych nemusela tahat celou peněženku, protože když si do toho dám celou peněženku, tak už se mi tam skoro nic nevejde. Jako tam mám takhle jenom klíče, vždycky tam hodím jenom mobil a jdu. Většinou nějaký tepláčky na Vítkovi do školky se tam taky vejdou, takže počka bylka, tak to teď budu nosit asi pořád, protože jsem se do ní fakt zamilovala a no, prostě se mi hrozně líbí. A potom poslední kousek, z toho jsem taky nadšená. A ten jsem si teda objednala taky ve velikosti 36, ale ten mi je docela tip-top, takže budu muset trošku lehce zhubnout, ale jako i tak ho oblíknu, i tak mi jako sedí dobře a nějak extra jako neškrtí. A to jsou taková, to je vlastně taková to jako mini sukně, ale není to mini sukně, jsou to vlastně takovýhle kraťásky. Na Mohitu mají strašně moc druhů tady těch kraťásků a la mini sukně. Strašně se mi to líbí, protože to prostě vypadá fakt jako tak, jako když mám za chvilku něco vykoukne, protože je to hodně krátká minisukně, ale vlastně nikdy nic nevykoukne, protože jsou to kraťasy. Takže se mi to hrozně líbí, hrozně se mi to líbí třeba k nějakým právě černým silonkám, černým kozačkám, s nějakým třeba bílým svetrem nebo černým svetrem nebo čímkoliv, tím, že je to černý, tak se to dá krásně kombinovat. A jak říkám, na Mohitu mají fakt několik druhů tady těch sukínek a la kraťásků. Takže já si jich mám taky hroznou radost a určitě je vynosím teďkon. Nevím kam teda, asi jenom tady na chození do školky, protože my teďkon nějak nikam moc nejezdíme. Tím, že máme tady toho malýho ruchťáka, vy. No jo, ale maminka si to musí někam vynosit. No, musí si to někam vynosit. Veď, že jo. Kam to vynosíme, Sebíku? Kam my to vynosíme, ruchťáku? Ty by si spinkal, veď, ještě, no, těšíš modlínek. Maminka se tupuje na papát a pojedeme pro brášku do školky zase. To vždycky tak strašně rychle uteče to dopoledne, já vůbec nic nestihnu. Tím, že se Bíka vždycky jako nakrmím, uspávám, pak mu kolik rád nemůže zabrat, tak se zbudí, tak ho znova uspávám a prostě dopoledne je hnedka v háji. Veď? No, člověk toho moc nestihne. Ale aspoň se tak jako psychicky odfrkne na chvilku. Tak, říkala jsem si, že vám tady dneska ukážu trošku reality. A já jsem si dneska udělala k obědu, nebo spíš takový svačině, pak si ještě něco udělám, až přijedu s Davidkem ze školky. Tak jsem si tady udělala takovou svačinu oběd, čínskou polívku. Nedělám si ji teda vůbec nějak často, většinou si dělám tak jednou za měsíc, jednou za dva měsíce, protože na ní mám prostě vyloženě chuť. A teďko jak je venku takový ošklivý počasí, upršený, tak na ní mám chuť ještě víc, že to je něco, co vás trošku zahřeje. No, takže taková docela prasárnička velká, ale jak říkám, vůbec to nejím nějak často, většinou tak jednou za měsíc, jednou za dva, takže dobrou chuť. Pak tě musíme rychle přebalit a musíme vyrazit pro bráchu, ať jsme tam včas. Ať jsme tam včas, no, tak já jdu na to, jo? Schválně mi dejte vidět dolů do komentářů, jestli si taky někdo rádi děláte jednou za čas čínskou polívku, protože já to prostě miluju a strašně mi to takhle jednou za čas chutná. Ah, jo. Čupak, lesko můj. Jinak se Bíkovi bylo včera čtvrt roku. To je úplně šílený, prostě čtvrt roku, já to fakt nechápu vůbec, kam ten čas letí. Sebík roste doslova před očima. Prostě ten je tak obrovský už, já vůbec nechápu, kam se mi podělo to malý miminko. Byli jsme už i na kontrole tříměsíční, vej, tak váží 6,050. Váží o půl kila víc, než vážil Davídek ve třech měsících, takže to hezky všecko dohnal. No jo, jo, jsi. A měříme 62 centiáků, veď? No jo, to jsi velký kluk. Čo? Čo ty cvičíš? Ty jsi unavený. Ty bys jsi chtěl zase spinkat. Veď? Veď, musíme dát čepičku někde. Tak vyrážíme, viď? Jinak se bych se v tom vajíčku docela dost pronese, takže je to pro mě docela posilovna s ním ho furt někde tahat. No, jdeme, moc se mu tam už nelíbí, viď? Moc se mu tam nelíbí. Tak, sedíme v autě a vyrážíme pro Davídka. Prší, ale není to tak hrozný. Bála jsem se, že bude pršet víc tady v tu dobu, kdy mám jít pro Davídka. Naštěstí se toho docela dá, tak na to tak zůstane, ještě než dorazíme domů a vyrážíme. Co se to tady děje? To je pěkný hnus.
Čau. Rušťáku. To je moje. Ne, to je brácha schovaný. Ty jsi fešák, veď? Na misku. No, dáš si v autě, pojď si tam rozbalit. Jsi nějaký meloun. Meloun, jo. Týhle zimě, jo. Davidek má takovouhle krásnou novou bundičku, veď? A i takový softshellový kalhoty s flísem uvnitř jsme kupovali od značky Uno, veď? Co mi doporučovali už asi dvě kamarádky. Tak jsem říkala, že už musíme něco koupit, protože i teď konek prší, tak Davidek... Hele, hele, klídek. Tak Davidek neměl co do deště. Můžeš říct, maminko, prosím, pomůžeš mi? Víš? Tady je ruka. Ta? Takhle se přikryješ? Jo. A budeme odpočívat? Dneska budeme odpočívat celý den, protože venku prší, veď? Prší. Hodně, veď. Davidku, jak se ti líbilo ve školce? S kým jsi si tam hrál? Holčičkou. S holčičkou? Ne. Co? S holčičkou? Jo, a jak se jmenuje? Bára? To není Bára. To není Bára, tak jak se ta holčička jmenuje? Bára. To se toho zase dozvím, veď? Jo. Tamhle kopec na žehlení zase. Veď? Tady? Tady, no. Tak co? Tak jak bylo školce, s kým se tam kámošíš? Dobrý. Dobrý, jak se bude ta kámoška? Nevím. Nevím. Víš? Si můžeš vzpomenout? Že? Sí. Jessie, jo. Jo. A to je tvoje kámoška, jo? Jo. S tu si hraješ? Jo. Mašinkama. S mašinkama si tam hrajete jo, spolu? Jo, všude mašinky. Máte tam všude mašinky, jo? Jo. Veliký taky auta. Veliký auta taky, jo. No mama se chodí a já mám velký auto. A to si hraje Jessie s tebou s těma autama, jo? To je dole. Co? Dole. Dole? Tam hodně ne. Nahoře ne, jo? Ne. Co je nahoře? Na to pohádku. Na pohádku chodíte nahoru, jo? Do jiný třídy, veď? Ale jak na tebe ten bracha kouká. Tě má rád Sebík, vy? Jak na tebe kouká furt. Davidek. No, Davidek ho má taky rád. Jo? Pustili jsme si past na žraloka 2, to ani neznám, ani nevím, že to je. Víď? A dneska večer už mám pocit, že budeme muset asi zatopit v krbu. Protože ta teplota tady jde docela dolů. Tady povídáš něco o Davidkovi. Tady něco povídaj bráchovi, víš, kulka. Agu. No je, agu, jo. Agu. Agu. Dělíš, jo? Už stačí.
Hojky taky, prosím. Děkuju. Takové žádaty jsou. Co? Takové žádaty. Jsou dobrý knedlíky? A komu papa. Mám papat, jo? Dobře. Bude to dobrota. Bude to dobrota, jo? Ještě. Tak já vás moc zdravím, dneska už tady máme pondělí, my jsme celý víkend proleželi, proválali, protože v sobotu jsme teda odpoledne byli akorát na nákupech a v neděli jsme byli celý den doma včera, protože celý den prostě pršelo. A naštěstí teda jsme to přežili v suchu a žádný povodně tady u nás nejsou, dneska teda ještě taky celý den prší, ale už to vypadá, jsem to celá nadějně, teda by snad mělo být líp, pršet by už snad nemělo, takže to vypadá, že naše vesnice to přežije tak nějak v pohodě, ale měli jsme z toho fakt strach, protože opravdu tady hrozil třetí stupeň povodní, ale pak to nakonec stáhli na druhej a nakonec je to jako v pohodě, že nikde snad ani moc voda na silnicích není, nebo jako nikde. Takže jsem za to fakt šťastná, vůbec si nedokážu představit prostě, že bychom tady měli mít jako vodu nebo jako vůbec odjet. Doufám, že se to netýká někoho z vás a pokud jo, tak vám přeju, ať je to všechno brzo zase v pohodě. A ať máte, ať prostě zase můžete normálně žít běžný život, protože je to prostě hrozný, když to někomu veme střechu nad hlavu. Přitom je to jako, když si to tak vezmu, tak pršelo pár dní, jakože nebylo to jako nic hroznýho a hnedka jsou z toho takovýhle povodně, co bychom dělali, kdyby pršelo prostě měsíc. Vůbec si to jako nedokážu představit. No, takže všechny, jestli to z vás někoho postihlo, tak držím palce, ať je to zase všechno brzo v pohodě. A uvidíme se brzo zase u nějakého vlogu, tak se mějte krásně a pa pa.